Já se dronům věnuju v podstatě už asi tak 10 let. Závodění, k tomu jsem se dostal asi tak 2016, jsem tady jako starý kmet oproti tomu mladickému kádru, který tady je. Já když jsem tady poprvé viděl tuhle budovu, ještě když jsme začínali rekonstruovat, tak jsem si hned jako ze srandy říkal, že na závody dronů by to tady bylo jako dělaný. A to mě ještě nenapadlo, že se nám to tady opravdu povede uspořádat. A i díky tomu, že tady ty závody dronů máme, tak dokážem vlastně dalším lidem přiblížit tenhle ten krásný historický barák. Vypadá to, že to jen závodíme s dronama, ale je tam víc. Dáváme do toho spoustu času a spoustu úsilí a ten pocit, když letíte v nějakém dronu 200 km za hodinu, je úplně neskutečný.